Hezký den, vítám vás u tohoto videa a v tomto videu se dozvíte o velmi silném energetickém období hojnosti a prosperity, které začíná již 13. července a plynule se přesouvá do úplňku, který bude 16. července roku 2019. Také se dozvíte, jak můžete toto období využít pro vaši transformaci a pro dlouhodobou a stabilní změnu vašeho života. Jmenuji se Jiří Majku, jsem autorem online programu vedených meditací a také ještě pod videem máte odkaz, kde si můžete zdarma stáhnout e-book ve formátu PDF, který vám pošlu na Facebook do Messengeru a v tomto e-booku se dozvíte ještě další informace o tomto silném energetickém období a jak ji využít pro změnu vašeho života. 16. července bude úplněk a já jsem tento úplněk nazval prodlouženým úplníkem, protože podle védské astrologie vládne měsíci archetyp bohyně Lakšmí, což je bohyně hojnosti a prosperity. A během období úplňku, což je 48 hodin před a 48 hodin po, její energie na naší zemi více přítomná, je pro nás mnohem jednodušší a snaží se s touto energií spojit a udělat právě změny v našem vnitřním světě, uvolnit nějaké bloky, které máme vůči hojnosti, zbavit se staré stagnující energie, probudit třeba naše vědomí, právě vědomí hojnosti a prosperity, získat nové nápady, nové vhledy, jak vyřešit nějakou situaci, kterou třeba řešíme s hojností, s penězi. A je to také skvělá příležitost právě k tomu uvolnit, jak jsem říkal, stagnující energii, protože úplněk všechno osvětluje a také z hloubi našeho nitra vyplouvají různé naše zranění, nečistoty, nějaká stará stagnující negativita a je to právě úžasné okno energetické k tomu ji uvolnit a pustit ze svého života dál a pozvat do našeho života něco nového, pozvat novou energii hojnosti a prosperity do našeho života. A 13. července právě období, o kterém se dozvíte v tom e-booku, které je právě podobné jako ten úplněk, takže jsem to nazval prodlouženým úplníkem. A pro mě je toto období úplníku novoluní nebo něco takového vždycky skvělá příležitost právě udělat skok v mém osobním rozvoji. Vždycky zažívám silné transformační momenty a pozoruju, když zpětně pozoruju tu práci pomocí energií úplníku a novoluní, jak je to dělá pozitivní změny v mém životě. Už vlastně fascinující je na tom, že Carl Gustav Jung popisoval, že archetypy vlastně sídlí v kolektivním nevědomí. A když pracujeme s daným archetypem, tak probouzíme v našem vědomí jeho aspekty, energii, sílu a kvality. Takže v našem případě probouzíme, když pracujeme s energií hojnosti prosperity, když pracujeme s archetypem bohyně Lakšmí, probouzíme energii, aspekty, sílu a kvality hojnosti a prosperity. A díky tomu, že si svoji realitu tvoříme zevnitř ven, tak když se v našem vědomí probouzí energie, aspekty, kvalita a síla hojnosti a prosperity, tak se začne také postupně přeskládávat náš vnější svět a začne se ta hojnost a prosperita projevovat v našem životě. Dlouhodobě a stabilně. A to je klíčem k nějaké trvalé změně, že uděláme hlubokou změnu uvnitř v našem vnitřním světě, v našem nitru, v našem vědomí a to se pak projeví v tom vnějším světě. A tohle období je k tomu právě úžasná příležitost udělat tuhle změnu, projít nějakou transformací. A na podporu jsem pro vás připravil speciální 55% slevu. Většina usvětlovat sluníčko. Jsem připravil speciální 55% slevu na program vedených meditací Manifestuj s fázemi měsíce. V tomto programu totiž pracujeme s energiemi úplníku a novoluní. Tento program obsahuje videa a také audionahrávky vedených meditací, které se vždy vztahují k tomu danému energetickému období, buď novoluní nebo úplněk. A v období úplňku, nebo v té části úplňku, tam máte 4 vedené meditace, z toho 2, ve kterých pracujeme přímo s energií bohyně Lakšmí, s energií bohyně hojnosti a prosperity. Takže během tohoto období a pomocí těchto vedených meditací budete mít úžasný nástroj, metodu, jak se přímo spojit s její energií a jak udělat tu transformaci, jak změnit vaše myšlení, vaši energii a vibraci. Což je klíčové, při změníme naší energii vibraci, a aby bylo více souladu s energií hojnosti a prosperity, tak si začneme z naší hojnost a prosperitu přitahovat do našeho života. Vždycky je důležité mít na vědomí, že potřebujeme být v energetickém souladu s tím, co si chceme ve svém životě manifestovat. A pokud chceme více hojnosti, více prosperity, tak potřebuje naše energie, vibrace a frekvence být v souladu s energií hojnosti a prosperity. Tak já tady budu teďka posouvat sluníčko. A 2 vedené meditace, které máte v tom části úplňku, který souvisí s tou energií bohyně Lakšmí. V jedné vedené meditaci pracujeme se zvukovým zastoupením energie bohyně Lakšmí, a což je se zvukovou vibrací s mantrou.
A nejjednodušší způsob, jak můžete změnit svou energii vibraci pomocí jiné vibrace, pomocí vibrace hojnosti a prosperity, pomocí vibrace širým brzí. A také pracujeme v této meditaci pomocí vizualizace, a že se ladíme právě na energii hojnosti a prosperity a dostáváme se do kontaktu s energií bohyně Lakšmí a probouzíme právě našem vědomí ty aspekty sílu, energii a kvality toho archetypu. A také tam máte druhou vedenou meditaci, která souvisí s energií bohyně, a to je astrální cestování, kde se vlastně pomocí astrálního cestování setkáme dokonce s archetypem bohyně Lakšmí, která má tělo ze světla a vibrace. Získáme jí požehnání, dojde k nějaké změně našeho astrálního těla a to si pak vezmeme zpět do toho současného světa. Že jsou to silné ezoterické energetické meditace, které vám pomůžou právě využít tohle období pro vaši transformaci a pro dlouhodobou a stabilní změnu vaší situace. A také tam najdete i ostatní meditace, které souvisí s energií úplňků. Více informací máte právě na stránce dole pod videem. A také tam máte ještě videa a meditace, které souvisí s energií měsíce ve fázi novoluní. Tam jsou meditace na splnění našich přání, na léčení rodové linie a také naleznete tam ještě rituál uctění předků. A v té části úplňku máte ještě také k těm meditacím jeden rituál, který souvisí s žehnáním peněz, žehnáním projektů. Takže tyhle meditace a tyhle cvičení a rituály vám pomůžou, podpoří vás na té cestě životem a můžete využít právě fázi měsíce pro vaši vnitřní transformaci a zvláště specificky v tomto prodlouženém úplňku je to úžasná příležitost transformovat naše vědomí na vědomí hojnosti a prosperity a začít si hojnost přitahovat do svého života. Takže pokud je to něco, co s vámi rezonuje, tak si přečtěte ten e-book pozorně. Přečtěte si pozorně tu stránku dole pod videem, kde máte informace o tom, proč je dobré pracovat s energiemi úplňků a novoluní, jak můžete využít tuhle fáze pro váš osobní rozvoj, také tam máte všechny videa a meditace, které na vás v tom programu čekají. A pokud to s vámi rezonuje, tak pojďte do toho. Udělejte objednávku, využijte té 55% slevy a já se na vás těším v členské sekci u prvního videa, u první vedené meditace. Budete rádi, že jste to udělali. Mějte se krásně.